Vítejte u magazínu Sporoby. Protáhnutí není na škodu, protože první půlka magazínu bude hlavně o sportu a začínáme s hokejkou v ruce. Jako v Úle bylo 23. ledna živo v RT Torax aréně. Zdejší hokejový klub uspořádal náborovou akci pro děti od 4 do 8 let. V doprovodu rodičů jich přišlo přes 90. Že bude tak velký zájem, jsme opravdu nečekali. Konzultoval jsem to i tady s týmem, který tady je z Prahy, tak byli taky příjemně překvapení a řekli, že takovou účast ještě neměli. Malí borci nejprve ochotně pózovali s maskoty a poskytovali své první rozhovory. Já jsem přišel proto, protože jsem chtěl tady jít a zabrusit si. A řekni mi, znáš nějakého hokejistu? Jednoho jo, je to moje kamarádka. A pak už všichni vyjeli na led. Někteří suverénně, jiní trochu vratce. Odhodlání ale nechybělo nikomu. Tak hokej jako takové je určitě, je to řehole, je to dřina, je to hlavně o tom, že ty děti musí chodit každý den nebo aspoň 4 v týdnu trénovat, mají do toho zápasy, čili je to určitá oběť i od těch rodičů hlavně teda potom, ale na druhou stránku zase je cílem, aby ty děti neseděli doma, nevěnovali se prostě počítačům, něco, ale aby zdravě žili, aby se naučili životosprávě, naučili se povinnosti chodit na trénink, naučili se zodpovědnosti. Porubský klub ukázal, co všechno může svým malým členům nabídnout. A především, děti si mohly zabruslit pod vedením zkušených trenérů. Svého syna přivedl i hokejový fanda a fotbalista Filip Smékal z Ostravy. Kolektivní sport ho naučí prostě nějaké touhy vítězit, společná radost, společné slzy, prohry společné. Je to trošku jiné než v tom individuálním sportu, kdy si můžete na toho druhého spolehnout. A o tom ví své olympijský vítěz a mistr světa, který dnes trénuje mládež ve Vítkovicích. Malí hokejisté se podle něj drillu bát nemusejí. Stres je naprosto zbytečný. Jde o to, aby je to bavilo, aby získali lásku a vášeň pro sport. Hokej hraju už 9 let. Můj nejoblíbenější hráč je Connor McDavid z Kanady. A na hokej mě baví všechno, protože to je prostě parádní sport. A jak je to vlastně s náklady na členství v klubu? Tady u nás v klubu ty malí děti de facto neplatí nic, výstroj jim zapůjčená, ty děti tady platí 500 korun měsíční příspěvek po dobu 10 měsíců, potom když jsou v ty vyšší kategorii, tak je to 1200 korun. Jo, ale mají 4x, 5x týdnu tréninkovou jednotku, mají tělocvičnu, mají regeneraci, rehabilitaci, mají zápasy, dopravu na ty utkání, jo, různý zájezdy a jedno s druhým. Dnes každýho bude Jágr nebo David Moravec. Těm dětem to určitě v budoucnu dá do života morální vlastnosti, že jsou samostatní, jsou odolní, jsou cílevědomí. Takže když už se nedostanou na ten hokejový vrchol a nebudou se tím hokejem živit, tak minimálně tyhle vlastnosti do života jim zůstanou a určitě se jim v životě lépe povede. Pro televizi Fabex, Pavla Dluhošová. Brzy bude svátek svatého Valentýna. Vy nejste na srdíčka, pohlednice ani dárky, ale přesto chcete být s těmi, které máte nejraději? Proč ne? Vezměte rodinu na sportovní dopoledne, vhodné pro děti od 1,5 do 4 let. Připravuje ho pro vás Dům dětí a mládeže na Polské ulici. Akce se jmenuje Pozor, autíčko jede a probíhá od 9. do 11. hodiny. Na oběd jste doma. Vstupné je 20. A my jsme u další reportáže a hlavním tématem je běh. Také na letošní rok je připraven seriál běžeckých a krosových závodů pro děti základních škol a předškoláky, nazvaný Porubský běžecký pohár. První ze série 4 závodů jsme navštívili s kamerou. Takže úvodní závod máme tady v areálu na Porubské, druhý závod bude v únoru, ten proběhne v areálu lesoparku u Globusu. Třetí díl máme v březnu, tuším 16., který bude u Rybníčku, u Porubského, u zámečku. A čtvrtý díl, ten poslední finálový, 30. března v areálu v Martinově, kde je vrhecký atletický areál nově budovaný. Před startem byla mezi dětmi i rodiči nálada plná očekávání. Raději na sněhu, protože je ta trasa pohodlnější, hlavně je zúčastnit se. Chodíme pravidelně a snaží se, běháme, je hlavně, až je sportuje. Klukovi hlavně, aby se to líbilo.
A mohlo se začít. Závodilo se v 5 věkových kategoriích. Jsme se rozhodli pro školkové děti dělat atletiku a tady tyhle závody pořádáme po třetí, ale to je opravdu obrovská účast, protože i rodiče jsme hodně zatáhli v uvozovkách do toho, takže jsme hrozně nadšení, že to takhle je, no a budeme chtít pokračovat dál. Malé děti mají zájem, chtějí závodit, i když je to občas se slzičkama, ale jsem hodně mile překvapená. No, vzhledem k tomu, že i včera byly hrozné zprávy, že je ovzduší, jaké je, ale jsem nadšená teda. V loni se porubský běžecký pohár těšil velké pozornosti malých závodníků. A hned letošní první závod ukázal, že o tradiční akci, která se opět koná pod záštitou místostarostky Zuzany Bajgarové, mají děti velký zájem. Závodilo jich přes 150. Tady chodíme do školy, takže i trénujeme. Chodíme pravidelně, účastníme se v podstatě každého závodu, je to moc fajn. Moc. Mají to hezky zorganizované. O výsledky tentokrát až tolik nešlo. Každé dítě, které se postavilo na start, obdrželo v cíli sladkou odměnu. Pro první tři máme nachystané diplomy, potom tím, že je to seriál, tak ty jednotlivé závody se obodují a vítězové potom, kteří získají nejvíc bodů, získají pohár. Teď jsme oslavovali nový rok a už budeme plesat, a to s Petrou Janou. Vstupenky na reprezentační ples městského obvodu Poruba kupujte v informačním centru na hlavní třídě. Stojí 390 korun. V ceně lístku je večeře. A kdo se potřebuje zorientovat, tak ples je 17. února v Clarion Congress Hotelu v Ostravě Zábřehu. Hostem večera bude, jak už jsem řekla, právě zmiňovaná zpěvačka Petra Janou. Ať se bavíte a ať vám to sluší. A jaké modely nosíte na karneval, tak to uvidíme v další reportáži. Leden a únor jsou měsíce, kdy si řada z nás zpříjemňuje toto mrazivé období zábavou v podobě nejrůznějších plesů a bálů. V Porubě se však nezapomíná ani na děti, které se v o něco barevnější a hravější formě účastní svých prvních plesů, a to maškarních. Jeden takový přichystali na páteční odpoledne 28. ledna v Domě dětí a mládeže v Porubě. Karneval maškarní pořádáme už od roku 91, to znamená, už je to 25. ročník. Tato akce, tento maškarní karneval je určený vlastně pro širokou Ostravu, protože my akce pořádáme pro veřejnost. Celým karnevalem provází vlastně pohádkové bytosti. Letos to bude sova a puč melon z večerníčku Příběhy včelích medvídků. Děti nám tady rostou, protože vidíme každoročně, jak se nám tady vrací, a ti, co už jsou starší, tak se podílejí na organizaci toho karnevalu. Mám na starosti skipping, budou, pak budu švihadla, takové ty tyčky, takže různé věci. Odměny už jsem dostala, ale mám, vlastně pomáhám Bohumce, si má připravám, co mi tam zaškrtla na programu. Program her a aktivit, které byly pro děti připraveny, ještě doplnila samotná organizátorka. Děti musí poznat písničky, ze kterých ty pohádky pocházejí, a máme takovou živou hudbu. To znamená, děti ze zájmového kroužku nám zahrají vždycky nějakou tu písničku z pohádky a děti mají uhodnout. No a na základě toho potom vlastně plní úkoly. Pokud jste s vašimi dětmi z jakéhokoliv důvodu karneval propásli, nic není ztraceno. Tento karneval není jediný, protože o ty karnevaly je velký zájem, tak ještě v únoru se koná karneval na středisku Polska. To je hnedka vlastně na 5. obvodě opět v Ostravě Porubě. Pro televizi Fabex Lenka Kolářová.
Kdo nebude 17. února na reprezentačním plese městského obvodu Poruba, může vyrazit na pochování basy, kde se hlavně hraje, zpívá a také koštuje. Bavit vás bude cymbálová muzika Lipka. Před námi poslední reportáž a my vyrazíme na bál. Sezóna plesů je v plném proudu. Dámy oblékají elegantní šaty, pánové zase obleky. Jsou pak ale i takové plesy, na které si oblečete kroj a dress code bude stále zachován. Jedním z takových byl i slezský bál, který se konal v pátek 28. ledna ve farním domě v Ostravě Porubě. Tento ples je pořádaný již 22. rokem. A jedná se o folklorní akci, kterou pořádá slezský soubor Heleny Starichové, které působí na Vysoké škole báňské technické univerzitě. Jedná se o akci pro širokou veřejnost, je to pro přátelé souboru, je to pro kohokoliv, kdo se chce pobavit, kdo chce zažít něco nového, protože vlastně folklor tak jako zapadá. Lidé si sem jdou opravdu pobavit, za přáteli, posedět při dobrém víně, při dobrém jídle. Máme dvě cymbalové muziky, cymbalovou muziku slezského souboru Heleny Starichové, která doprovází náš soubor, a potom máme pozvanou cymbalovou muziku Úsměv, ta doprovází folklorní soubor Ševčík. Pro ty, kteří vlastně si sem přišli i poslechnout tu lidovou hudbu, ale mají spíš i zažitou tu moderní, tak mají. Ani tento ročník nechyběl tradiční bod programu. To je naší takovou specialitou, tak je v programu boj o Slezského krále vždycky na Nový rok. Máme utkání, kde se utkává několik hostů, kteří si kupují lístky jako do tombory. A potom se snaží porazit nynějšího krále a tím vyhrává král na rok 2017. Nám se podařilo vyspovídat krále, který má své vládnutí již za sebou, ale i další účastníky. Byl jsem tady přiveden náhodou, potom jsem tady strávil 4 skvělé roky v účinkování Slezského krále. Od té doby se tady chodím bavit pravidelně, několikrát mě málem zase chytili na to, že jsem byl Slezským králem, ale vždycky je tady skvělá zábava, všechno to, co k tomu patří. Člověk zazpomíná, jak to kdysi vypadalo, zaspívá, napije si dobrého vínka, takže je tady skvěle. No, já jsem tady od toho 2004 pokaždé, pokud mě zdraví slouží, což zaklepu, tak jsem na každém. Když slyším cymbalovku, tak to je úplná nádhera, takže pro mě je to jako fakt jako potěšením a osvěžením a takové úplně rozradostněním, jako jenom, už jenom ta atmosféra tady. Pro televizi Fabex Lenka Kolářová. Přeji vám, ať máte hezké a příjemné únorové dny a budu se těšit na další setkání u magazínu z Poruby. Jaký je svět fantazie z kostek? Uvidíte taky, jak zábavné mohou být pololetní prázdniny. Čeká nás zápas v házené anebo diskuze o zámeckém parku. Tolik příště. Na viděnou.